Není to polívka, dobrý. Vidíte, já jsem to říkal. Co to je? Co tam je? Kikirky. Ne. Svině. Svině. A taky. Je to na medu, vole. Na závěr to zařechtávej. A pokud Мясо свинины. Говядина. Telecí, vole. Sviní, telecí. Kartošky. Картошка, перец. Perec. To je perec. Víte, co perec? Ne, nevím, palec. Neznám. To bude dobrý. Vyjde to maďarsky, já mám maďarskou mapu. Не, zelenina. Je to maso, Riviera? И да, Riviera. да, да. No, Masa, no. hoši. Hrozně masa. Maso, moc. Perec, co to bude? Perec. Kikiriki. Ne, to je kureci. Ne, to je kurecí. Ne, kolik druhů masa? Sviní je... To je sviní. Telacina. Svině. Telacina. Telacina, malý. Да, да. No, to jsou dvě, dál. Pak je tam to, co nevíme. No, kikiriki. Ne, kikiriki. Co ještě může být? Co ještě za jiné maso? To už nic jiného není, ne? Hav, hav. Mňau, mňau, dobíka, vole. Такого там немає. Nemá. A potato. Běhal. Ne, tady Pokud je, vole,